Oh. Vole, to je hlub. Tempe, to si ty ten uvnitř? Jo. Yeah. To je hajzí. Tak jo, jsme tady u dalšího Vlada, u druhé epizody. Da. Je tady Bartucha. Dobrý den. A Templer. Ten tu není. Dobře, tak Templer ten není. Myslím, že se to všechno nastavil správně. Tak, můžeme. Chcete? Nastavil jsem si na X další zbraň. Jo, já se koukám, jestli je to nastavený správně. Snad jo, hrajeme na střední úroveň. Je tam lehká, středně... Nejlehčí, lehčí, střední, těžká, nejtěžší. Na tu střední. Stejně nám to nejde. Ne. A, jsme tu všichni na té lodi. Já chci tu brokovnici. No. Moje brokovnice. Hop. Můj samopal. Thompson. Já chci Thompson. Ne, já jsem sakra. Můj Thompson. Vyplav ty hajzle, ty vole. Počkej, tady mě. To je nějaká ryba hnusná, jinbo dáme si jich večeři. Sakra, z těch vody se bleze tak debilně, to je. Jo, já nechápu. Já konečně z ní vyskočím z té vody. Sakra. Les, já chci Thompson. Proč tam nemůže vlíst? Někde je tady gargoyle. Ale tady jde vodu dolů, jdem si pro vodu dolů. Já tady likviduju gargoyly za sranou lítací. Protože ty hry dávají lítací zmrdy. Když ti zmrdy je tak těžký trefit, když je ta hra tak debilně udělaná ohledně mousluku. To nechápu. Není. No tak jako když já se podívám nahoru a dolů, tak mám to chutí se poprat. Já ne. No taky ne, jsou horší věci. Ajeje. Počkej, tady je ten. Vodu dol. Chceš pomoct? O, děkuji. Ty vole, vyplav z té vody, ty kriple debilní. To jo, jinak pánové, zjistil jsem, že IPX protokol se laguje u kohokoliv. Což znamená, Bartucha, jestli máš zaplý Steam a začne to lagovat, tak je to díky tobě. Já se podívám, co mám všecko zaplý. Asi jsem mrtvý. Prohlížeč vypnu, s tím nemám zaplý, takže nemám nic. To bude dělat ten tango, já ho vypnu. Můžeš, jestli nechceš rád. Takže kdokoliv máte cokoliv zapnutýho, tak IPX... Aaaa, proto tam se nedostanu. To není možný, ty vole, o mě upížla. Já tady asi já nevím, asi minutu nebo dvě jsem mlátil, no má je vidlema do mnicha, on nechci. Tempe sem nevyskočíš, musíš tady na tu kru. Počkej, ono se to dá nahoru dolů, fakt? Chci, že mám vodu dolů. No, já bych tu vodu dolů nepoužíval, Bartucha, vzhledem k tomu, že si můžeš asi sejmout i nás. Nahoru. Jo, ale ty tady nejste tak. Protože je tady friendly fire. Hop, Thompson. Ano, tohle ta úžasná vlastnost. Nevyskočíš, vejš. Tak. Jo, protože to je tam. Mohl bych prosím vyskočit? Haleluja. Vyskočil. Ty vole, já jsem se takhle. Nemohu vidět. To je fajn. Ty pavouky nesnáším a myši. Ježišmarja, teď mě kouste, teď se to celý houpe. Kde mám ten spray? Ale kde jsou ti hajzdy? Ty vole. Vodu dol beru. To prdele, už mám jenom vidle. Dobrý, to zvládnem. To je tady úplně běžná situace. To nezvládnu. Tak si skočte pro hudu dolů, ne? Life seed. Kde jste vůbec? Já jsem ze zhora střílím míchy, ale já je zabijím. Mně se to laguje, ale nevím proč. Mně to taky chvíle laguje, asi se to musí ještě rozjet. Vyskoč! Tak. Kde je ta brokovnice? To byla v té lodi, co? Jo. Jo. Ne, mám dynamit. Chytej. Mám klíč. Už jsem pobil tady celou armádu mnichů v té lodi, protože vidím do té lodi ze zhora. A oni po mně nestřelí zpátky, to je dobrý. Měli by správně. Měli by, ale nestřelí. Ne. Myši, blbý, oni nechcou ani zhoře, co to je za myši? Aha, ale já tady hořím slušně. Tak promiň. Já to tak nemyslel. Počkej, co mám za klíče?
klíč na oko. Počkej, ještě ten základní. Tady jo, musíš tam dolů a tohle je třeba na hovno tady. Počkej, já tam zajdu. Ne, nechoď tam. Teď sem hlavně nechoď. Ježišmarja, kde se tady vzal ten pavouk? Chtěl by to nějaký zdravý, tady asi není. Já jsem našel life seed. Ale k němu se nedostaneš bez obleku. Tady nic není, tady musíme najít klíč. A ten je zřejmě vlastně u tempa. Já mám klíč. Nějaký. Máš klíč a my se taky musíme vzít. Počkej, jeden ten klíč je dole vlastně, dole. Jo, jsem u toho dole, tady byl ohnivej klíč. Sebral jsem. A zmizel. Uzi, ty jsi něco přenastavoval? Ne, nezmizel. Hoj tempe. Pro mě zmizel. Pavouci hnusní. Našel jsem doktorský klíč. Kde je ten klíč? Jo, tady už ho mám. Ale říkám, mizí, ten klíč mizí. Jak to, že mizí? To je zvláštní, viď? Tam ten nemizel, ne? Ne, ten tam furt je. Nevím, asi nějak blbě udělaný klíč. To je retardovaný klíč, ty vole. Seru na to, tam budu skákat. Tak jo, jdem. Cože to máme za klíč? Ohnívej. Ohnívej, to je tady. Mám vůdu, panenku, a to je moje poslední zbraň momentálně, protože se jenom nábor. Kdy proběhuji? A tady je kostra. A jo, on zase zmizel. A, tady. Záhada. Dobrý, já ten klíč mám, když tak pojď, Bartucha. Minutku. Pitej tempo, jestli chceš. Remote detonatory. Půjčil se tělek. Jo, já taky bacha. Tak jo, ukáž. Počkej, já mám na dálku. Sorry. To já se vždycky bojím tam jít, že umřu. Au, tak... hořím. Laguje to. Jo, jsem se sám tady. Takže na než se beru všechny zbraně. Něco mě žere ve vodě, 40, já se z té vody nedostanu, skvělý. To je ta ryba, div. Buď ryba, nebo... Jo, per? Já jsem jak tam něco. Jo, tady je klíč někde, ne? Jo, tady. Tady, měsíč. A jdem já otočím kormidlem, já chci items potočit. Respawn. Možná, že se konečně ty klíče budou respawnovat, že tam to byl nějaký bug leak. O, bohu, co? No to tam měl prostě stage. Tam to šupu. Počil jsem kormidlem. Jo, to se má vlastně. Jdeme. Laguše. Tempe, pojď. Ježišmarja, voda, nenávidím vodu. Jo. Au, neskákejte na mě, idioti. To vole, já se topím, nebo co? Neskáčete po sobě. Oj, pohled. Jo, spousta nepřátel, tak teď asi umřu. Protože z té vody nejde vyskočit, prostě nejde. Ale jde. Blbě. No, aj po mně, ty vole. A ještě jsi zabil, proč jsi mě zabil? Já jsem střílel dolů do těch. To je vidět ve videu, můžeš se se mnou pak hádat klidně. Ty vole, už jsem asi po čtvrtý mrtvej a to jsem... Dobrý, nemusíš běžet, jestli nechceš, protože tady už je konec. 70, ty vole, já nevím, jestli má cenu tam vůbec docházet. 40. Nemá, jestli chceš. 19% mám. Sotva jsem na začátku, už zase umřu. A ještě ti tam Bartucha hodí dynamity, tak co, mám to zrušit. No jestli jste u konce levelu, tak to prosím vás ukončit. Protože já jsem zatím jenom...